Tahle je v tejku. Tahle je dýpíčo. To znatáčíš. Test. Ty vole. Už jsem byl ti čučky, vole. A to ještě máš teda ukážet co. Matrpaker. Vyvolávací cena je 50 korun a je to syrovej kapr. Jsi do prdele. Takže syrovej kapr za 50 korun. Syrovýho kapra. Tak. Tady paní s třema prsama hodá ráda. On má ráda. Vyvolávací cena ráda. 50 korun. Poprvé. Ano, tamhle pán dravo. Po třetí prodáno průvočí v modré typu. To je marný, paní, kurec. Ani květy už nepomůžou, kurvo. Ani rytmu života. Žena a život. Má já cítím syrovýho kapra. Vykoštěnýho. Ty toho syrovýho kapra. No, tvoje kozy.